Florbalisté Mladé Boleslavi si ve 24. kole Tipsport Superligy s chutí zastříleli proti Otrokovicím. Hosté po většinu času museli bránit, míček si moc neužili a počítali inkasované góly. Konečné skóre 16-2. Na naší straně byla pokora po ztrátě bodu v Ostravě a měli jsme fakt dobrý vstup do zápasu a byli jsme dneska hodně produktivní. Díky tomu jsme šli rychle do vedení. Otrokovice to poměrně zlomilo v kombinaci s naším výborným pohybem. Dneska každý hráč chtěl jako pracovat. Pro tým kluci ty akce pak ani jako extra nějak nepřehrávali, udrželi si ten hlad, tu chuť útočit, dávat ty goly a to se na tom výsledku projevilo. Bylo tam pár momentů do obrany, kdy si zachytali Peťa Musil, který podal výborný výkon, což taky na to mělo vliv, ale směrem do toho útoku ten zápas byl jenom o nás a myslím si, že jsme se ho užili a doufám, že nám to pomůže směrem k tomu play-off, že jsme si trošku zvedli sebevědomí. 17. února od 17 hodin dojde v městské sportovní hale na souboj o první místo po základní části. Mladá Boleslav se o něj utká se Spartou. Už jsme měli tu sezonu rozehranou, kdy jsme třeba ty zápasy v té základní části dohrávali a to žádný trenér nemá rád, takže jsem rád, že tenhle ten zápas bude. A jsem rád, že se nám uzdravili všichni hráči, že budeme mít k dispozici kompletní sestavu a můžeme nasadit aktuálně to nejlepší, což bude klíčový pro to, aby jsme ten zápas zvládli. Roman Klesa, první Boleslavská.